ty stojíš tak jako, tak já ti budu žehnat, pane, já ti děkuju za tuto drahou nádhernou tvoji dceru. Ještě víc tvojí síly, pane. Děkuju za tvoje pomazání. Pán tě taky křtí duchem, ponáří tě do ducha svatého. A pán Ježíš jediný může to dělat. Jediný pán Ježíš může nás křtít duchem svatým a on tě vnímáš moc teďka, když se modlíme. Vnímáš moc. Vnímáš pomazání? To je ano nebo ne. To se nedá popsat, jako někdy, někdy dá, někdy. Ale Duch Svatý tě chce pokřtit duchem, to zná, nebo Pán Ježíš tě pokřtí duchem, takže budeš mluvit novýma jazykama. Mluvíš ještě? Ne. Chtěla bys to? Jo. A můžeme ho, to je jediná podmínka, že ho máme požádat. Tak ho požádáš, řekneš, Pane Ježíši, pokřti mě Duchem Svatým, tak abych mluvila novými jazyky. On to udělá. Tak si to chceme. Řekneš mu to? Že? Si vezme mikrofon. Pane, ti děkujem, že bereš ten exam právě teď. Pomazání. Budeš skutečně něco zpívat. Pomazání tvého ducha.
Přijímáme, dej si tam ruku, kam tě to bolí. Přijímáme výrok. Zázrak. Ještě jednou dopředu. Už to jde. Ve jménu Ježíše Krista. No to nevadí, ale ještě ohýbáme, protože Duch Svatý to v tom ohýbání, tam v té bolesti to dělá. Pane mi... No? Tak zkus. Pane, ti děkujem za tvoji sílu. Řekni, všechno je možný. Tomu, kdo věří. A ty věříš. Tak ještě jednou udělej. Pane, ti děkujem. Za zázrak. Všechno je možný. Tomu, kdo věří. Ještě jednou. Pane, my přijímáme zázrak. Haleluja. Přijímáme zázrak, Pane. Přijímáme uzdravující moc. Pane Ježíš řekl tomu s tou suchou rukou, aby ji zvedl. A když ji zvedl, on ji měl suchou a přesto ji zvedl a bylo zdravé. Pane, ti děkuji za uzdravující moc. Děkuji za tvoji uzdravující moc. Co tě? Protin. Pane, ti děkuji. Děkuji. My tě uctívám, Ježíš. My tě uctívám. A tě prosím, abys to srovnal. Abys tam udělal operaci. Ti to tobě, Ježíš. Přijímáme tvoje dotyky, Pane. Přijímáme tvoji operaci do těch plodinek. Ale vidíte, že jste přijímal. Já ti děkuji za život. Tady si za mě poleží. Odpust. Moje chvíli, počistě mě, každá nepravost. Děkuji za tvoji krev, která se za mě vytekla. Já tě přijímám do svého srdce. Pane Ježíši, děkuji za ten zázrak novýho života. Nový život, nový život. To je to, co ty jsi zaslíbil každému, kdo tě přijme, kdo tě vyzná. Zaslíbil nový život. Ona tě přijala dnes a přijímáme ten nový život. Děkuji, že s ní budeš od této chvíle. Jirenko, Duch Svatý se tě dotýká.